Do zápasu jsme stoupili tak, jak jsme si představovali. Byli jsme silní na balonu, dařila se nám kombinace, dařil se nám postupný útok. Trošku jsme očekávali, že na nás domácí budou chtít vytvořit tlak, že nás budou chtít napadat, to se úplně nedělo. Takže z těch situací jsme se dokázali dostávat až na půlku soupeře a mě nejvíc mrzí, že v prvním poločase jsme neměli kvalitu směrem do zakončení. Měli jsme tam malý tlak do pokutového území a z těch situací, které jsme měli především po naší levé straně přes Aliho, jsme nedokázali vytěžit gól. To nás může mrzet, protože kdyby jsme dali gól v prvním poločase, tak ten zápas by se vyvíjel jinak. Druhý poločas jsme chtěli hrát podobným stylem. Jenom nás zabrzdila branka, kterou jsme udrželi po naší chybě, takže tam nám to trošku svázalo nohy a samozřejmě ten tlak, který potom na ty hráče je, tak se přenesl i do toho výkonu ve druhém poločase a můžeme být jedině rádi, že v závěru jsme si vytvořili příležitost ke vstřelení branky. S bodem jsme spokojeni. V ten moment, samozřejmě po tom průběhu zápasu, který tady byl. Tak vás čeká dobrý den. Vy jste říkal před zápasem, že očekáváte, že Teplice budou hrát agresivně s novým trenérem. Naopak to vypadalo, že teda ten úvod, jak jste zmínil, byl lepší z vaší strany, tak budete za tohle chválit. Hráče můžu pochválit za trpělivost. Myslím si, že dobře nám odskakovali středoví hráči, ať už to byl Jirka Texl nebo Šimon Falta, kteří se dostávali hodně do hry, byli důležití tvůrci hry, ale my jsme nebyli schopni prostě překonat tu předfinální fázi tak, aby jsme dokázali vytvořit velký tlak v pokutovém území. To se nám dařilo jedině po levé straně, kdy Ali zaměstnávali jejich obránce tak, že s ním měli plné ruce práce, ale ten výkon v prvním poločase, mě tam prostě chyběl gól. Jo, to hráčům určitě budu vytýkat, já už jsem jim to vytýkal v poločase, ta přechodová fáze, přípravná fáze, všechno v pořádku, ale góly se, nebo zápasy se rozhodují v pokutových územích a to my jsme v prvním poločas bohužel neměli. Čekal jste teda víc třeba i od Ševčíka, který šel dolů trošku dřív? Michalovi dneska zápas nesedl úplně. My jsme ho trošku dali na stranu, protože jsme věděli, že Teplice budou mít silný střed pole, postavili tam velice zkušené hráče. Proto jsme ho chtěli trošku pošetřit, aby měl víc prostoru na tu kreativitu ze strany, ale bohužel se to nepodařilo. Jo, ten výkon nebyl ani do ofenzívy, ani do defenzívy takový, jak bychom si představovali. Potom úplně neúplně vydařené výsledkově konci podzimu, teď máte nějakou sérii, 4 zápasy bez porážky, tak jste se trošku klidnější, je to dobrý. Tak především v těch zápasech, kdy hrajeme proti mančaftům, které jsou pod náma, tak jsme rádi, že držíme ten bodový odskok, ať už to je Zlín minulé kolo, nebo teďka Teplice, že jsme je nechali za sebou. To samozřejmě je přínosem pro to mužstvo a hráči věřím tomu, že nabírají sebevědomí každým zápasem, ale je potřeba, aby jsme zvládli nějaký zápas za 3 body. Tak jste teda viděl ten závěr divoký penaltový zákrok a domácí se vztekali, že tam bylo něco asi předtím, faul nějaký, čili co vy na to? Tak fotbal přináší tady ty emoce, je to fotbal na nejvyšší české úrovni, to znamená, že to všechno k tomu patří a mě mile potěšilo ta odvaha, kterou našel Ondra Pachlopník, kdy už měl situaci předtím, kdy prošel krásně středem pole a teď si vzal ten balón, šel do 16, tak aby se pokusil zakončit, co mám informaci, tak při střele mu tam přilehl obránce nohu, že ho nenechal zakončit. Těší mě to, že hráči byli blízko, naši hráči byli blízko té situace a že prostě to rozhodnutí rozhodčího je nenechalo klidným a v ten moment prostě na to dokázali zareagovat, jo? Protože někdy máte to mužstvo takové apatické, že mávnou rukou a je konec zápasu a 1-0 tady prohrajete. Mně se líbilo ta reakce našich hráčů. Já myslím, že rozhodčí byl v ten moment přesvědčený o tom, že žádný faul tam nebyl a že se bude odkopávat normálně od brány, pak až podle mě na pokyn VARu, ale my ty informace nemáme od rozhodčích, takže spíš jenom jako dedukuju, co se tak mohlo udát na tom hřišti. Je to těžší pro trenéra, když ten tým, proti kterému hrajete, má trenérskou změnu? Jak to vnímáte, tady ten zápas vždycky novej? Je to těžší.
Je to těžší, já jsem tu hráčům už, když jsem přišel na přípravu dnes před zápasem, tak jsem jim řekl, že jsme v podobné situaci, jak jsme byli před prvním ligovým kolem proti Slovácku doma. No, že vlastně přišel nový trenér, neměli jsme žádné informace, tenkrát jsme to zháněli na poslední chvíli, věděli jsme, jaký mají Teplice kádr, věděli jsme, kteří hráči jsou zdraví, kteří jsou zranění, s kým trenér může počítat. Myslím si, že jsme se trefili do rozestavení, to jsme tady tu změnu jsme očekávali, takže jsme na to byli připraveni, myslím si, že velmi slušně. Zaskočilo nás personální obsazení základní jedenáctky, protože tam došlo k hodně změnám a všechno to jsme řešili na poslední chvíli, vlastně hodinu před zápasem, kdy se nám dostala soupiska do rukou. Takže ano, bylo to hodně těžké.